Ahoj, dnes tu máme batoh Expedition Vintage od firmy Rodko. Batoh má objem zhruba 18 litrů, hmotnost je necelých 900 gramů a vyroben je z bavlněného plátna s některými koženými prvky. Podíváme se nejprve na záda. Ramenní popruhy jsou lehce polstrované, jejich délkové nastavení se řeší pomocí dvojice kovových D-kroužků. Přenášecí madlo, jednoduché, na vnitřní straně nebo spodní straně podšité proužkem kůže. Záda nejsou nijak polstrovaná ani vystužená, jedná se o retro batoh pro městské použití. Na bocích máme menší kapsy uzavírané suchým zipem, rozměrově třeba pro čokoládu a filtrační tablety na jedné straně, malou lékárničku na straně druhé. Dno je holé, stejně tak víko. Vpředu máme plochou přihrádku, za kterou jsem uchytil propisku. A uvnitř přihrádky máme poznámkový blok. Na přihrádce je textilní poutko, které lze použít třeba pro uchycení karabiny. Batoh má vrchní plnění, přičemž víko je zajištěné pomocí dvojice kovových karabinek. Podle míry naplnění batohu můžete regulovat popruhy, které jistí víko. Pod víkem vidíme stahování na dvojici kalounů. Dovnitř se s přehledem vejdou dvě středně velké plechové muniční bedny, což asi není obsah, který byste batohu přenášeli, ale poslouží jako dobré měřítko. Hlavní komora bez dalšího členění. Tak opět zacvakneme karabiny do víka a tím naše prohlídka batohu Expedition Vintage končí. Takže díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.